Dámy a pánové, je milkou ctí vás přivítat u dalšího videa. A dneska je tu další díl z hry Geometry. A nějaká je zvuk. To je špatné. Dál jde muzika. Jestli to seklo. Počít. Kde to jsem? Asi. Počít. Tak konečně, ježiš. Takže já vás vítám u dalšího videa. Budeme hrát Minecraft. Takže tak. Já jsem Geometry Dash dobrá asi. Já si s tím nebudu zahrávat. Jinak. Tinker hraje, ten mi říká přece předtím, jak se mám, aby se natočil Geometry Dash, ale já se to prostě se dodá místo, mobil byl na sračku a tak, omlouvám se ti, ale teď už se ti to smlnilo jako k Vánocům. Jinak hejtuju já Sisi, já prostě hejtuju. Já nemám ani poslední dobu plný level, já se taková láma příští dvou. I se říká, že se taková dobrá, že jo. Já jsem upovídal, já jsem jelen a taky budu jelenem. Já prostě ráda zpívám, ráda. Ty! Jdeme lítat znova! Yo! I can with your shades! Fuck you, man. Shut up. To se radši zkusím až 8, ne? To nedám, to ne. Ne, já se skákám. Čampra si vychotnám. Hovingo. Já chci. Minecraft. To prťale, já teď tu. Bože. Dáme escape. To už bude jako, to už jako nedám vůbec. Ježiš, kde jsem? Oh God! What the motherfucker? Hogi, to já nevím. To se laguje, když natáčím přes mobizel. Fuck you, mobizel. Fuck you, man. Já jsem viděla. Jo, fakt? Pozor, do prdele. Já se s tím hejdu. Si neumí nic, nebe to uráž. No, zpívám Už to nechci sbírat, protože si netroufám ani
Ale nechci už sbírat nikdy a nehraju už takhle. Já to hraju, proč to hraju? To je na nic přece. Už já rýču. Prosím, nezemři i. Bitch! Teď už nebudu dělat krávoviny ani ptákoviny. Není mě ani moc slyšet, to špatný. Bitch. Bitche zatím bitche. Triple shits! Oh gosh! Tak to jsem nikdy nedala. A dám to do prdele, kurva. Co sobě to dělal? Prostě jo. Oh god. Na to prdě prostě si dám, nevím co si třeba dám, to nejtěžší, že jo? Ať to mám největší spektus. Jak si dám ten? Kde je dominátor? Oh shit. Bitch, fuck you me in this game. Ne. To prdele. Jo, jinak jsem vám chtěla ukázat cheaty. Tohle vám všechno otevře, já cheatuju, neříkejte, doufám, že mě nahlásíte. Jako Majka. Look at his fucking face. Prosím tě, ne. Já to chci vyhrát, tak vyhraju. Protože to už mlčím. Vy máte editor, to jsou nějaký prostě levely, nějaký svině. Tady být nějaký Sony do pezele. Aby se soustředil. Sisi. Nenatočím. Forever! Peach. Doggy bitches. To hraje? Kdo? Přesně. Do prdele. Končím mu to hlavu. Takže čau, Dašové.